Takže dobrý den, lidi a pánové, dneska hrajeme tuhletu hru. Já koupím, aha. Je rád co? Počkej, už jsem cíli. To je, tak to, se zbořáně nezajezdí, no. No, je to skate oby. Doufám, že znáte. Budeme to potom hrát s mojí ségrou. Na jednom videu to bude. A jenže já musím jít do světu 2, jenže já nechci. Díra filka. Já to chci vynulovat, jak? Napište mi prosím lidi do komentářů, jak to mám vynulovat. Jsme the words. Teleport 2. Skipnu to. A teď, když jste viděli, co chci udělat v té hře, tak mi řeknete, ne, nedělej to. To má spadnout hnedka na prvních 2 minutách. Tady má chyba do prčic. Tak, tady. Spooky Lucky Block. Jsem otevíral v tom. Nechci ne. Jo, ve stýlku. To je rychlejší. To je labirint. Mám rád ty labirint. Kámo, co to je za labirint? Děláš stranu. To došlo v tom. Ty krása. Kód je sám haj. Je kód. Čemu je ten kód bez dveří? 10. Ne. Potom dáme reakci. Tady jsem ještě nebyl, si myslím. Kamo, ale jak se mám dostat do cíle? Sáro, já natáčím. To dáš srandu, že já jsem nevěděl. Já to srandu lidi. Musím koukat na čas, jak dlouho natáčím. Díky tomu, že po 10 minut každý video musí být, si myslím, u mě teda. A dám totiž... to jsou meny. Takže moje ségra, druhá ségra, ne s tou, co jsem natáčel, si vzala mobil, je teďka nemocná. Já budu brzo taky od ní, takže bude víc častěji budou vydávat videa. Když jsem nemocný, tak budu vydávat ten den zrovna video, protože budu mít víc času. Do prčic. 3 minuty se tady s tím zabývám. Jsem na checkpointu 6. Tak 7, no. Tak 8. Tak 9. Tak 10. No nic. Jo, to mě napadlo díky tomu, že jsem scrolloval na shortu.
A řeknou, hele, skateboard to by. Tak jsem se ho zapl. No, se vrátím pro toho ducha. Krásot. Zase jdu pro ducha. Ty krása. Co vy gambléři? Jo, to teď zapla. A to neznamená, že nehraješ. Já nehraju, já se koukám. To je jedno. Takže mi teďka táta zkazil video. No nic. Ale tak to vydám, protože chci. Krása. To byl manévr. Ségro, můžeš si to stlumit? Ale já natáčím, chápeš to? Mám tě. Je to Sára. Chtěl jsem s ní natáčet popravdě, jenže ona... Jo, to by stačilo. Což se rovno. Počkej, ale teď mi napadlo to, že to bude ve videu. No, neva. Pršic se dá špatně jako ovládat, když to víte, no jak to prostě to klouže, koukejte, rozjedu se, a pokud teda nenarazím, jo, tak to dáš stranu, fuj, nebudu kupovat takovou strach, teda co, budu family friendly kanál. Před checkpointem a Robloxem se naučil hrát docela nedávno. Bíčka mi začala jít líp. Krása, to bylo chytrý. Tohle to bylo zase hloupý. Říkáte si, ale týfe, však to musí být extrémně easy, jak to můžeš zahybnout. Takže to zkus vyzkoušet, jo. Já vyjdu sám. No nic. Čau.